Jo. Takže něco někam pluje. Něco někam pluje. Umělecký dílo se konstituje. Konstitutuje. Z obrazu tónů, ze slov se to dílo konstituje, které se staví v duši toho diváka, nebo jak se říká, recipienta, čtenáře, posluchače, a ten proud jeho prožitků, jo, to je to, co untersuchuje, tedy zkoumá, ta fenomenologie. Něco nezachytitelného tedy vlastně, že jo? Protože to dílo umělecký jinak je kniha, socha nebo v notách zachycená nějaká ópera. Ale vlastně existuje, jak se říká ontologicky, jenom v tom průletu, průplavu tou zvláštní osobní zátokou v duši posluchače, jo? Diváka. A proč to vlastně děláme, jo? Proč to vlastně posloucháme? Proč to vlastně hledáme? Proč to vlastně komponujeme? Proč to tak silně prožíváme? Proč si na to tak dlouho vzpomínáme? Proč ty památníky kolem sebe stavíme? Proč jdeme padla do kina, na koncerty, na výstavy chodíme, proč to všechno tak důležitý se nám jeví, jo? Tak tohle to všechno, dámy a pánové, tak to studuje antropologie. Antropos je teda člověk, řecky, jo? Antropos a logos. Logos ve smyslu zde se používá jako systém, nauka, vědění o. Jo, možná v tom ještě zaznívá to ten starý logos, jo, který prej promluvil k Sokratovi, kterýho básníci a králové a bardové slyšeli. Ten vysoký, vzdálený logos, který prej nad zemí se taky vznášel, když ještě nic rozdělení nebylo, když moře a nebe splývalo, když se to ještě systematicky nerozdělovalo, neplánovalo, nepodřizovalo, neprodávalo, neskladovalo, neúrokovalo, až se o to ještě nebojovalo, protože moje a tvoje rozdělení bylo. Tak předtím teda, jo, když velký ticho bylo. A jen básníci a víly chodili v zahradách země. Když země zpívala, voněla, šuměla, duněla ve mně.
nevznášel. Písně a básně duše básníků přinášel. No jako obvykle, člověk s tím nebyl spokojený, neměl to pod kontrolou, nemohl se vyznamenat, nemohl nic prodat. Nemohl si to na konto dát, nemohl to schraňovat, akumulovat, no tak. Ten zázrak rozmlátil, postavil si ohrady, vytisknul vstupenky, pořídil si repráky, decibely, velký sály, na to umění postavil. Některé věci za 100 milionů prodal, protože byli jedineční, jejich tvůrci dávno hlady umřeli. To nevadí, je to jedinečný, tak to pěkně na burzu dáme. No, to je vám známý, že ten celý pád člověka, pád antropos, padá, nepomůže mu starý logos i když ty loga strašně rozmnoží, na duši je naloží, tak udělá z toho pouze psychologii, sociologii, nebo nakonec i tu fenomenologii, všechno zkoumat bude na prožívání zapomene na pasivní okouzlení, čekání, broumání, usínání, snění, nekoneční zahradě. To nás naučila moderní antropologie, která člověka prozkoumala nahoře i dole, jak nahoře, tak dole. Tajemství prastarý se nám odkryl, jak nahoře, tak dole. Jo, hermetická pravda se objevuje. Že nevstoupíš do zahrady, když už i dětský nebudeš mít. Že nevstoupíš do zahrady, když oči plný snů nebudeš mít. Naplnit uši a oči, la, jenže nemůžeš, la. Když tady haraburdí, tam jí budeš novou touhou, novou vizí, novým obrazem, citem, silou, vírou, nadějí, láskou a krásou nemůžeš, naplnit je nemůžeš. Když plný starýho harampádí mít je budeš.
hrampádí plný starých modelů je palalalala, že to může dost značně být a zkostnatila psychologie. Takže jaká pravda tam nahoře i dole žije? Pravda totiž vždycky žije, tak se taky proměňuje. Co byla včera, dneska jinak bude, pravda se proměňuje. Nevstoupíš do stejný zahrady a taky to řeky nikdy ne dvakrát tím samým vchodem blízka do kouzelní zahrady a tvoje duše znova a znova maluje. Tak to je ta pravda velká, jak nahoře, tak dole. Proto básníci pí a zpěváci, bardové, koumáci vyplouvali na bárkách svý fantazie jak kormidelníci nový doby. Jo, vydávali se za neznámý břehy. Tak teda chučí holky, proto si takhle brinkejte. Proto nikam nepospíchejte, když vstoupíte do chrámu poezie. Když na lože kybernetický se položíte, zapomeňte všechny poučky aritmetický, tedy aritmetický. Musím zavřít okno, protože nějaký borec tam zase stroje nahodil vibrace. Mašinek malejch nadupaných tam roztočil. To je nepřítel poezie. Když vzduch se hysterickou frekvencí vrtačky, sekačky rozvibruje. V těch malých hysterických strojích a vůbec ve všech motorech zavraždění slunce vibruje. To jasně je vidět i slyšet. Milion let slunce vonělo ve stromech, ve vánku bohů šumělo. Bohyně ve svatých hájích se procházely, la la la
listy oliv a cedrů se k ním sklánily, modrý moře lehonce se houpalo. Pásníky všechno tohle do říše snů to vynášelo. Pravidelníci plouvali tajemní země objevovali. Potom velký básně napsali. Ty máme dodnes, jo, a 100 milionů kupčíků, 100 milionů vojáků, 100 milionů podvodníků a na prach se obrátilo, nic po nich nezůstalo. Pásníci, bardové, sochaři, jak nahoře, tak dole. Znova a znova, ozývaj se v svý zahradě. Takže kucí a holky do lesa odejděte, každému užvanýmu stroji se vyhněte. Protože v kulatej, vonavej, hlubokej tonek řeka života pluje, a tak vás k sobě přitahuje. Když vaše tělo se tónem lyriky tady, možná, že i houslí, klavíru, sítáru, rozvibruje. Takže tohle nás učí teda moderní antropologie, dejme tomu ještě filozofická antropologie, jo, která se zabývá tou podstatou člověka. Co je vlastně člověk, odkud přišel a kam půjde? Co je vlastně člověk a odkud přišel? Co tady vlastně dělá, kam půjde? Proč to jeho zádění tak se rozšiřuje? Čím to je, že na zemi tak tvrdě panuje? Všechny poklady ze srdce jí vyrval.
spousta strojů a je nacpal nebo doba, kdy zlato našlapal. Přitom jakoby náhodou každýho skoro zabil nebo pořádně pošlapal. Zdá se teda, že člověk zrůda je. Život na zemi pořádně ohrožuje chronický zápal plic. Do biosféry napumpoval prděl, 200 let na to potřeboval, kdy svoje spalovací stroje rozšiřoval všude. Tak to nás učí přemýšlet filozofická antropologie, co je to za hmyz, co je to za boha, co je to za zpěváka, koumáka, proč to dělá, že si jen tak zpívá, na loži leží to mechu, chodí do slunce, hledí, nic neprodukuje, jenom ve svý zahradě rajčata, hezky a na probázek připevňuje koníkům, poklidí kozy, podojí maliny, sbírá saláty, hnojí mrkev, celé patržel zalejvá, proč to dělá, proč na zámek sedí, proč k západu slunce hledí, a proč, na kytáru rostlinkám, stromům a oblakům, koníkům, třeba i želvám a krokodýlům, sobům, orlům, lvům, třeba i neznámým drakům, brnkám. Taká se antropologie, máma, filozoficko-hermetická, protože mezi mudrcema pár jich bylo, co na nejvzdálenějším břehu z Utana Pištin už dávno se poradilo, co je člověk, odkud přišel a kam půjde, co dělá, že matku zemi tak ohrožuje pán, co učí nás teda tahleta, hermetická antropologie. Člověk, antropos, co porodí nám ten novej logos, novej logos už slovo nepotřebuje. Novej logos
slovech už jen tak nekomunikuje. Slova jsou odřený, opotřebovaný, speciálně ty rychlý, už vaněný. Slova reportérů, politiků, ekonomů, profesorů, analytiků, uhádaný a našponovaný, prázdný. Bez síly života, bez barev obrazů a bez síly citů jsou jenom šumní informační vodopády, rozvalený sutiny, všelijak poskládaný slova, nacpaný, na 2 minuty máš, když svou tezi v diskuzi předkládáš. Máš co dělat, aby si to zapamatoval, nazpaměť se to učíš, pak to vychrlíš. Vůbec nejde o porozumění, jenom o prosazení sofistický žvanění, chytrý lži právníků a obchodníků a politiků. Tak je to lidský mluvení zdegenerovaných, proto slovo je tak odřený, nepotřebný a cokoliv dá se okecat. Cokoliv a opak toho dá se dokázat, vyžvanit budem, když mechanickému rozumu věřit budem. Táto můj táto, a proč se tak rozčiluješ? Brat kamarád kouzelný, zahradí mojí třískáš, ale nevstupuješ. Táto můj táto, palalalala, proč se tak šponuješ? Starý drake kritizuješ. Táto můj táto, proč černý mraky roztahuješ? Stojíš u dvířek do zahrady a nevstupuješ. Vystupuje, já jsem tam byla, když se mě nová
a čistá voňavá byla. Na čelo básníky, kormidelníky jsem políbila. Já něco jsem jim slíbila. Já matka jsem všeho života pála. Na cestu vyšla jsem, nahoru i dolů jsem pohledala. Našly mi moře údolí, břehy skály a sopky a větry vytry. Jsem rozhodila zahrada moje, jedna velká koule, jo vesmírem se točila. Potom krásný údolí, lesy, pralesy, voňavý, všude jsem zasadila. A pomalu rostliny moje ožily, sem tam po břehu se plazily. Voňavých teplejch moří, světlo moje milovali. Ušlo miliony měsíců, kolem země kroužily miliony kruhů a kolem slunce spolu jsme letěli. Rostlinky nový, ale zvířátka všelijaký jsem milovala, všelijak jsem to propojovala. Nakonec básníky jsem si naplánovala. Když to víš, plány moje nikdy neuvidíš. Touha a vášeň ve mně plánuje pán. Krása, síla, plnost života, harmonie, stále nový a nový. Barvy, formy, tóny v duších básníků komponuje. Tak já to vždycky tak rozdělám, jak ten nejkrásnější verš, nejkrásnější píseň mi to předznamená znamení. Čekám na znamení. Takže to je moje poselství tý hermetický antropologie. Ptali jsme se kucí a holky, co je člověk.
co tady dělá, kam půjde, tak teď víte, že na tom to záleží, jak si to namalujem, jak ve svých písních, obrazech pásní, matce zemi, o tom vyprávět budem. Takže se nám uzavírá kruh naší přednášky, co jsem vám do hnízda nanosil, co jsem před vás postavil, jaký obrazy jsem namaloval, co s tím dělat budete, jak to ve svý duši zakódujete, ať tak nebo onak snad už tušíte, že sami to udělat musíte, vlastní písně, vlastní obrazy, vlastní kormidlo do dlaní pevně sevří, do vlastní zahrady vstoupit. A když nás bude 100 000, napíšem si novou báseň, velikou, silnou a klidně otočíme i měsíc. Matko nekonečná, sílo moje, kráso nekonečná, slunce moje, sílo ohnivá. Země moje, zahrado kouzelná. Na oltář tvý krásy, síly, víry, naděje, tahle píseň se rozvinuje na oltář síly, krásy, víry,
naděje. Píseň moje se rozvinuje. Oltář pro všechny kluky a holky, vysvěcenej bude ten oltář v našich duších, v našich tělech, v našich kostech se rozšiřuje. Tam bude pevnej, krásnej, silnej, a kolem něj zahrada se rozšiřuje, palilalila, kucí a holky. Volám vás, rozšiřujte ty svoje zahradní vlastní včelky. A když velkou píseň zaspíváte, když velkou ohnivou lásku na oltář zahrady přinesete, položíte, zatočíte, políbíte. Když ohnivej tanec zatančíte, tak se potom pěkně ochladíte jako já. Teď do jezera poskočím, do řeky čistý, do tůně. Naše píseň, naše báseň, naše navý tělo ve studenní vodě se obnoví. To je to hermetický pokřtění a nový obrazy, nový tóny do dlaní země, do krve její se ponoří. Matka naše, sílu vašeho těla přijme, obrazy, touhy, sny, tóny, do všech koutů svých, do všech zátok rozešle. Jak se to dělá, když nové logos kluky a holky volá. Jak se to dělá, když kouzelná zahrada z duší našich do náruče země
se rozlejvá, jen nahý, vy to víte a cítíte, že už dávno mezi nás patříte. Už mnoho let lesem, loukou, po horách, kolem moří, křek tůní, polí zahrad, jeskyní chodíte. Už dávno po zemi chodíte a její volání slyšíte. Už dávno, kluci a holky, už dávno to víte, že mezi nás kormidelníky novýho království, nových zahrad patříte. Silnou a krásnou vizi a do vody života ponoříte mezi nás, kluci holky, dávno už patříte. Tak to jsem teda spokojená, že brána moje nadarmo nebyla otevřená. To jsem teda spokojená, že zahrada moje vašich hlasů, skoků, tancuje plnou.